Dobrý den, mé jméno je Martin Ondráček a pracuji jako produktový ředitel společnosti Sorat SV. Rád bych vás přivítal u dalšího videa k produktu AreaGuard Neo. V předchozích dílech jsme si prošli instalaci AreaGuard Neo na server a klientské stanice a dnes si ukážeme základ práce v administrátorské konzoli. AreaGuard Neo je produkt typu server klient, jehož cílem je zabezpečit data na klientských stanicích. Toho dosahuje pomocí souborového šifrování a restrikcí pro připojení výměnných zařízení. Více se o produktu můžete dozvědět v předcházejících videích nebo na webu www.areaguard.cz. Administrátorskou konzoli naleznete po instalaci na vašem serveru. Spustit ji můžete pomocí zástupce z nabídky Start nebo z adresáře programu pomocí aplikace Admin.exe. Při jejím spuštění se mimo jiné načítají objekty z Active Directory, délka jeho spuštění je tedy závislá také na velikosti vaší domény. Administrátorská konzole se dělí na 4 části. Vlevo vidíte navigační strom z Active Directory, kde je možné procházet skupiny, hledat uživatele a počítače a pro tyto objekty zobrazovat logové informace. V horní části se nachází navigační řádek a záložky jednotlivých modulů. Hned pod záložkami jsou základní grafy a sumy a také informace o vybraném objektu z Active Directory. Navíc je také možné změnit období, pro které se budou informace zobrazovat. Při spuštění konzole je období nastaveno na 30 dní. Pod touto částí se nachází logové informace z koncových stanic. Zde vidíte zpětně zaznamenané aktivity vztahující se k jednotlivým záložkám. No a v pravé části se nachází panel s akčními tlačítky, pomocí kterých lze provádět změny nastavení a další operace. Společně začneme průvodcem nastavení. V prvním kroku se společně podíváme na průvodce nastavením, který umožňuje definovat, respektive modifikovat základní nastavení produktu. V části lokální šifrování vidíme výchozí adresář pro šifrování privátním klíčem uživatelů. Jedná se o celý uživatelský profil. Pokud používáte další standardizované adresáře, můžete je zde rovnou přidat. V části výměna média ve výchozím stavu zapnuto pouze monitorování zařízení. Pokud vyberete šifrování všech výměnných zařízení, pak jakékoliv nové soubory kopírované na výměnná zařízení budou automaticky zašifrována firmním klíčem, tedy dostupná všem uživatelům z AreaGuard Neo, ale nečitelná vně vaší organizace. V posledním kroku vidíme souhrn. V záložce Správa klientů se nachází přehled o instalaci klientských balíčků na stanicích ve vaší doméně, jejich stavu, případně zaznamenaných problémech. Po rozbalení detailu zjistíte o stanici podrobnější informace. Tlačítky v ovládacím panelu můžete pro vybranou stanici klientské balíčky instalovat či odinstalovat. Při odinstalaci se nejprve všechna data dešifrují a teprve potom proběhne samotná odinstalace. Proto se musí postupně přihlásit všichni uživatelé dané stanice, protože klíče mezi sebou uživatelé nesdílí. Od instalace na stanici se dokončí po dešifrování dat všech uživatelů. Verze klientských balíčků na stanicích ovlivňuje nastavení menu Správa verzí, kde můžete distribuovat aktualizace na konkrétní stanice, skupiny stanic či celou doménu. Nové verze se na klientské stanice neinstalují automaticky. V záložce výměnná zařízení jsou k dispozici informace o připojování zařízení. Produkt AreaGuard Neo se všímá zejména externích zařízení se souborovým systémem, tedy těch potenciálně nebezpečných. Naopak bezpečné, jako klávesnice či myši, ignoruje. Připojené zařízení lze omezovat na základě sériového čísla nebo obecněji podle Hardware ID, případně i pomocí hvězdičkové konvence pouze na úrovni produktu či výrobce. U všech nastavení je třeba zvolit správný cílový objekt dle uvážení, ať už se jedná o skupinu stanic, uživatelů či vámi definovaný objekt. Pokud máte již všechna žádoucí zařízení označená jako povolená, můžete zakázat připojení všech ostatních nedefinovaných zařízení. Produkt AreaGuard Neo pak pracuje formou whitelistu. Záložka lokální adresáře dává administrátorovi přehled o datech na lokálních discích klientských stanic. Tyto informace pochází z auditu stanic, který je prováděn přibližně jednou týdně. Vidíme zde informace o velikosti dat,
typech souborů, zda jsou data používána a pokud se nacházejí v šifrované lokaci, tak také stav jejich zašifrování. Na základě informací, které zde dostanete, pak máte možnost nastavit další adresáře na stanicích jako šifrované. V záložce klíčů se nachází přehled používaných šifrovacích klíčů. Šifrovací klíče jsou uživatelům automaticky vytvářeny podle potřeby šifrovaných lokací. Klíče mají délku platnosti 1 rok, po kterém se automaticky mění. Klíče mohou být typu osobní, tedy dostupné jen pro jednoho uživatele, skupinové, tedy dostupné pro všechny členy skupiny, nebo firemní, dostupné pro všechny uživatele ve vaší doméně. Speciálním typem je klíč Setting Recovery, který slouží k obnově nastavení a není ve výchozím stavu viditelný. Klíče mohou nabývat stavu aktivní, tedy klíč v pořádku a používaný pro šifrování, klíč s vypršenou platností, klíč odebraný uživatelům a klíč obnovy, to v případě, že ho přidělíte jinému uživateli. Klíče s prošlou platností slouží uživateli pouze k dešifrování dat, které se hned následně šifrují nově vygenerovaným klíčem. Pokud klíč přidělíte jinému uživateli, stane se z něj klíč obnovy. Nový vlastník klíče obnovy je schopen tímto klíčem dešifrovat data, která jim byla původně zašifrována. V případě, že na nějaké stanici dojde k přístupu k datům, ke kterým nemá uživatel klíč, budete o tom informováni právě v této záložce. Nyní si ukážeme ještě některé další funkce z horního panelu nabídek. Nastavení ovládací konzole poslouží k úpravě chování administrátorské konzole podle vašich představ. Zajímavá nastavení jsou například počet dnů neaktivity, po kterém se vám uživatelské stanice budou hlásit jako chybové v záložce Správa klientů, nebo například počet logových informací na stránku a podobně. Je zde také funkce nouzová obnova nastavení, které si povíme někdy příště. A to je pro tentokrát vše. Pokud vás video zaujalo, můžete navštívit webovou stránku www.eraguard.cz, kde se o produktu Eraguard Neo dozvíte více a kde také najdete trial verzi či kontaktní údaje. Děkuji vám za pozornost a těším se na setkání u dalších videí.